Lékařská fakulta v Hradci Králové připravila druhý ročník podzimního medicampu. Vybraní studenti gymnázií tak mohou v průběhu 4 dnů nahlédnout do studia medicíny. Je to akce, která vznikla tady víceméně náhodou minulý rok a pro obrovský úspěch se rozšířila sama mezi studenty a díky jejich médiím, jako je Facebook nebo Instagram, se oni dozvěděli ostatní a dokázali jsme přilákat do Hradce bezmála 40 dětí. Já jsem jmenuji Stefanie Krautštenglová, přijela jsem z Prahy a zatím teda jsme byli na ústavu fyziologie, zkoušeli jsme si odběry krve, to bylo moc zajímavé a teďko jsme byli předky na simulátoru srdce a plic, tak to mě taky moc bavilo a těším se moc na další program. V Hradci jsem prvýkrát, město se mi velmi páčí. A vlastně včera jsme toho veľa pochodili, takže už jsem viděla také ty ona zákutě a určitě tu ještě raz přijdem, takže velmi se mi to páčí. Cílem akce, která se koná od 3. do 6. září, je ukázat zájemcům, jak probíhá současná moderní výuka na zdejší fakultě. Je to velmi pestrý program, na 14 pracovištích budou 2 dny a pak v neděli je čeká akce, která se ponese v duchu tipů a triků pro přijímací zkoušky. Všem účastníkům by toto soustředění mělo pomoci při rozhodování o dalším studiu na vysoké škole a výběru budoucího povolání. Studenti jsou velmi aktivní, je vidět, že mají zájem o lékařské povolání a jde jim to velmi dobré.